Kdože to jsi? Espen Popelák. Cinemart uvede. Pozvedněme své číše a připijme na zdraví naší krásné oslavenkyně. Na zdraví! Co se děje? Tati! Jak to šlo? Král s královnou jed vypili. Protijed neexistuje. Počkat! Slyšeli jste někdy o zámku Sorie Morie? Prý byl vystavěn na prameni živé vody. Ten zámek musíme najít. A ty jsi v tom zámku už byl? Ne. Na všechno mu skočím. Hledáme cestu do Sorie Morie. Vábení mojí muziky nikdo neodolá. Živá voda. Pamatujete si k ní cestu? Na východ od slunce a na západ od... Počkat, stát, pr, musíme se vrátit, je to jinudy. Neměli bychom tu princeznu najít? Budeme ji sledovat. Takže každý krok je dlouhý 7 mil? Aha. Nebude to trochu... nebezpečné. Něco jsem našel. Můžeme ovládnout celý svět! Stát, stůjte! Jak to jim děláš? Pořád máš tak dobrou náladu. Espen, to zařídí. Cesta za živou vodou. Po třetí to vyjde, ne? Jsem v pořádku.